Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího videa a dneska si půjdeme zahrát novou závodní hru F1 2015 a taky si je zajezdíme na motokárách s Replay týmem, tak jdem na to. Za mnou vidíte speciální BenQ set s monitorama XR3501, což jsou úplně nový prohnutý monitory od BenQ. A jsou fakt hodně luxusní, mají 144 Hz, takže ta jízda na tom je fakt plynulá. Mimochodem hraje se tu nová hra F1 2015. A ty monitory jsou fakt úžasný, jsou 35 palcový a pak je to radost na tomhle si zajezdit.